Kopřivnická knihovna a její pobočky obnovily 3. prosince svůj provoz. Přesto čítárna se studovnou zůstává kvůli přestavbě uzavřena. Knihovna v kulturním domě byla v průběhu letních prázdnin uzavřena, a to z důvodu rekonstrukce sociálek. V půjčovně se žádnými stavebními úpravami nepočítalo, ale máme položen nový koberec na chodbě k půjčovně, který se musel vyměnit z důvodu zašpinění a poškození při rekonstrukci sociálek. Čítárna i studovna zůstala prozatím uzavřena. Čekáme na pokládku nového koberce. V průběhu ledna bychom měli vybavení čítárny vrátit zpět na své místo a pokud to situace dovolí, tak čítárnu zpřístupnit čtenářům. Co mohli zaznamenat čtenáři nového, je změna našeho online katalogu. Od srpna přešla knihovna na nový knihovní systém Tritius a tím došlo i ke změně online katalogu na webu knihovny. Na nový knihovnický systém jsme získali dotaci Ministerstva kultury ve výši 75 000 korun. Návštěvníci musí dodržovat stanovená opatření a prozatím knihovníci nezaznamenali problémy ani fronty na žádné z poboček. V budově kulturního domu je otevřeno od pondělí do pátku mimo středy v době od 8 do 12 hodin a od 13 do 17 hodin. Ve stejném čase je otevřena pobočka v centru Pětka na sídlišti Sever, a to pouze v pondělí a ve čtvrtek. Provoz v knihovně je prozatím plynulý a návštěvníci ohleduplní. Samozřejmě všichni musí dodržovat při vstupu do knihovny všeobecně známá protiepidemická opatření, což jsou zakryté horní dýchací cesty rouškou, u vstupu musí provést dezinfekci rukou a v knihovně dodržovat minimálně rozestupy 2 metry. Co se týká počtu návštěvníků, tak v kulturním domě je do půjčovny možný vstup pro maximálně 9 návštěvníků současně. V knihovně na severu v centru Pětka je to potom 5 návštěvníků současně a na pobočkách Mníši a Vlčovice 1 čtenář a v Lubině můžou být současně v knihovně 2 čtenáři. V době uzavření knihovny v kulturním domě o prázdninách si chodili čtenáři půjčovat knihy na sever do komunitního centra Pětka. Nyní už jsou obě knihovny otevřené, a proto bych chtěla připomenout čtenářům, že knihy, které si půjčili v průběhu prázdnin v knihovně na severu, musí vrátit do knihovny na severu v centru Pětka a nenosili je zbytečně do kulturního domu. V současné době není čtenářům umožněn přístup na internet. Knihovna i její pobočky budou v průběhu svátku uzavřeny. Poslední možnost vypůjčit si knihy mají lidé v kulturním domě v pátek 18. prosince. V novém roce plánuje knihovna otevřít první lednový týden. Doufám, že knihovny otevřeme od 4. ledna standardním způsobem. Pokud se epidemická situace zhorší natolik, že se budou muset knihovny opět celostátně uzavřít, o zřízení výdejního okénka a způsobu půjčování budeme čtenáře informovat, protože i zřízení výdejních okének souvisí s tím, co by bylo celostátně knihovnám povoleno. Věřím, že i přes všechna letošní omezení nám čtenáři a návštěvníci zachovají nadále svou přízeň. A my v knihovně se na vás budeme těšit. Přeji všem příjemné, klidné a pohodové prožití vánočních svátků, pevné zdraví, štěstí a optimismus.